Takže čus lidi, tady je Petr CZE, já vás vítám u nového videa a dneska tady máme opět Build Battle a opět s Jardou. Nazdar lidi, takže dneska budeme stavět rytíř. Rytíř. Tak to si tady. Takže budeme to stavět tady z tohohle leštěný andezit. Tady z této vlny. Z této vlny. Já chtěl leštěný andezit, aby to bylo pěkný. Takovej... Jo, andezit. No ty jo, dobrý nápad, určitě. Aha. Ty to stavíš takhle, může to být, no. Tak jo. A na našem kanále je v současné době 65% lidí, kteří neodebírají. Sledují videa, ale nemají u nás odběr. Zkusme to tam... není možný. Je to možný. Jak je možný, že 65% lidí nemá odběr? To prostě není možný. Odebírejte lidi. Dejte odběr a když tady dáme do konce dubna, když tady dáme do konce dubna 150 odběratelů, tak natočíme nějakou minihru ve všech ve čtyřech. Já, Jodel, CD a Jarda. Takže odebírejte a já budu věřit v to, že to dokážete. Ah, toto není moc dobrý. Ty kolínka jo, ale ten zbytek není moc dobrý. Okay, kámo, tak ten meč to musí být... Musí být majstrštyk, takže... Tak, má tam i mříž. Ten meč možná trochu zkrátit. Nedělej mi to. Nevíš totiž, co chci. Dobře. Počkej, ale ten uchyt. To není meč. To není meč, to je kop. Tak. Co to má v té ruce? Tak... Jako, není to úplně nejlepší, ale tak co se dá dělat? Co to má v té ruce? Nechci ještě nějak jako prodloužit? To vypadá jako strašně divný. Fakt na rovinu, co drží v té ruce? Co? Co drží v té ruce? No to drží kopí, ne? A je strašný, stejně. To skopu, jo? Jsme radši měli udělat ten... Lepší... Radši nic nestav 15 vteřin. Ne. Nic nestav. Je to možná ještě stih, no. Minimálně tahle vypadá celkem v pohodě. Klasika. OK, ale tohle prostě... Jo, takhle jsme to mohli postavit nějak po... Minimálně ten meč je pěkný, to musí nechat. Jenže lidi... Ne, teďka jsme to postavili tak jakože bez nápadu, no. Ty zvuky. Tohle nemohl přece dělat.
nemohl, really, to nemohl dělat 7 minut, když jsou 2. To není ani možný. Okej. Okay. XD. Sice píše, že to dělala sama předtím, jo, ale i kdyby, tak to bylo příšerný. Jo, takže. To jako už celkem pěkný. Já jsem se buknul dovnitř. Jsi vevnitř? No fakt. Jsme neudělali tu chybu, že? Já nevím, jestli úplně rytíř žlutej, jo. Nevím, jestli to nějaká čínská... Já nevím, no může to být rytíř ze Simpsonu, že? Ale zase na druhou stranu ty ruce a ty nohy. Zase nohy nemusí mít v pantoflích. Kamo, tohle není rytíř. Toto mohlo být do... To prostě tohle nesplňuje zadání. Ani, počkej. A... Splňuje. Akorát to není dokončen. Jo, kamo. Really, a teď čítni legendary, this is legendary. Určitě. Nice, tady capek dává epic, myslím, nebo to, tady epic, epic, kamo, tohle vypadá velice dobře. Kamo, tady to mohlo být dobře. Kdyby to stihl dokončit, tak to minimálně vypadá ten meč pěkně. Capek stavil sám, takže celkem čest. Proč to vypadá jak astronaut, který zapichuje českou vlajku na měsíci? Já si nemůžu pomoct. No, to spíš no. A má v ruce zmrzlinu. Voblu. Okej. Okay. Placatá vobluda. Asi takhle bych to viděl. Jo. Jak to vypadá? Proč? Proč z jeho rozkroku teče láva? Já to nevidím. Já jsem tady zabugovaný vevnitř. Druzí? Za ten výkon? Za ten výkon, druzí? Hej. O like. To je... Vážně, skákací hrát, to je na nic. Tak. Je vidět, že jsi to pochopil. Na plánu udělat to takový ty lyžičky, že? Tak nějaký karpety. No to tak bývá jako... Ale to není počítačem, to je internetem. No, ještě na to volí někdo z mých rodičů. Já se na to můžu vysrat, na tenhle ten ksáp. Počkej, to skákají tahle. Ale mě úplně čtyš krásný myšlení, přesně. Tak, tohle se to mělo.
toho, co tady děláš. To není symetrické. Tohle je, to musíme vyhrát. Tak. Ještě nějaký takový ten vstup, ne? Tak a... Když rychle máme 15 vteřin. Dělej. Máme 5 vteřin, kamo, 5 vteřin. Tak. Uvidíme, co si tady pro nás ostatní. To je na nic. To ani neskáká. To je OK. Přinejmej. OK za splnění zadání, ale... Až na to, že to moc mavuci teda není, ale... škoda. To je taková škoda, bych jim mohl dát... Kdyby to skákalo, aspoň něco takový. Kdyby to skákalo, dávám epic. No, přesně. Tak toto je úplně na ní... No, tohle už je aspoň. Toto je good, ne moc, teda OK, moc není dobrý design, ale je to něco. Mimo bych dával tak pěkno. Kdyby to bylo. A počkej, je to skákat. Ne, není. Není, škoda. Tak to bych dal. Kámo, když to bude takhle a bude to i skákat, tak jako bych dal... Ha. Jasně, takže... Tak toto není vůbec Bouncy Castle. Sice pěkně si špatně před... Jo, kdyby fungoval na SGčkách Bounce System, ty. Je, skákací hra, který skáká. To, tak to dávám nice, kámo, tady cápek aspoň. Toto je na nic. Jako cápek splný. Dál tam pavučin. Kámo, navíc tohle jako postavit za 8 minut, kolik na to je? No právě. Jo, jasný, takže další blbeček. No, asi tak. Oprava, blbečci. Toto je, splňuje účel, není to dobrý design, takže OK. No, jako ty zdi dělat z toho, není úplně dobrý. Jasně, tak ten nadsápek to byl tady toto není Bouncy Castle.
tohle nesplňuje zadání, takže i když to celkem pěkně vypadá, tak musím dát very bad, jelikož nesplňuje cápek zadání. Cápci. Celkem design jakože to, takže nice. Dou! Jo, takže za to dávám good. Jo, aha. Takže very bad. Skákací hrad mimo provoz. Low. A teď náš majstrštyk. Ha, no kámo, pochybu, že ty něco postavil. To je cool. Jasně, 13. místo. Nechápu proč. No, klasika. Nevím proč to dělají. Proč všichni dávají legendy. Tady na tom to se prostě takhle nedá hrát, jo. Prostě to je jenom na to, aby... Nevím. Absolutně nevím, proč to tak dělaj. A... Takže lidi, my vám děkujeme za zhlédnutí tohoto videa, nezapomeňte dát like a odběr, ať tady máme do konce měsíce těch 150 odběratelů. Tak a já se s vámi dneska loučím a naschledanou. Zdar.